dál. Modré čáře. Bernarda, tam je možnost. To ukáže Žejdla. A samotný začátku 7. minuty. Lukáš Žejdl otvírá skóre tohoto utkání. Zapomněl jsem ještě zmínit zásadní věc, že Martin Hansel dostal kombinovaný trest 2+2, takže zřejmě tam byla i krev po tom jeho zákroku. Takže nejen, že domáci dokázali využít v 7. minutě silovou zásluhu Lukáše Žejdla, ale ještě si budou moci prodloužit svoji přesilovku. Který okamžitě smrtí poslal do Šelce Lukáše a Litvínov vede 2-1. Šelcem té vedoucí branky je podle všeho David Tůmák, jenomže skvělou práci tam odvedl i Karel Tůmák. Rád se na to celé podívám ještě jednou zopakovanou záběru. Nevím, jestli Karel Tůmák nebo David Tůmák, ale podle mého názoru to byl David Tůmák. Tak tady Karel Tůmák naznačil střelu. Jasně, jednoznačně Karel David Kuma, který využil nedostatečné obránění od Ondřicha Kofala. Podívejte se, Ondřich Kofal se tam vykl. Okamžitě začali náborem a je to branka. Juraj Mikuš po 15 vteřinách hry znovu využívá toho okénka domácí defenzivě, která zapříkusový hodně ospalý dojmen. No tak to je opravdu raketový vstup do druhé 20 minutovky. Litvínovští pouze potvrzují to, že jsou mistry trestání byť i těch sebedrobnějších chyb v domácím defenzivním systému. Tady to ještě jednou vidíme. Krásná přihrávka Jakuba Petružáka, prakticky druhou kluziště. Ale podívejte se, v rozhodujícím okamžiku podklouzla možnost pro Karla Kubáta. A je to 4-1. Tak to je neuvěřitelná lekce z produktivity, kterou dnes tady na Mladoboleslavském ledě přednáší a vyučují hokejisté Litvínovské Vervy. 35. minuta a situace Mladoboleslavských kruslařů začíná být lehce kritická, protože Karel Kubát přidává čtvrtou branku a Litvínovští se ujímají vedení 4-1. Na začátku všeho byla hrubka Lukáše Žejdla, který v útočné pásmě jako poslední hráč na modré čáře podklouzl. Se svou hru zásluhu Lukáše Žejdla, který poslal tým do vedení 1-0. Teď David Němeček v čase 35:00 snižuje ta utkání na 2-4 a možná to bude takový, řekl bych, zásadní impuls pro Mladoboleslavské zbrtí vstání. Nádherná akce. Nejvíc konce byl obránce David Němeček a jeho střela, na kterou Jaroslav Janus nestihl zareagovat. A to dnesko na sebe museli mít oba beci. Martin Pláněk skvěle to skvěle zavezl do kotouky útočného pásma. Tou brankou jenom přičelci, teď ale pozor na Orsavu. Orsava a je to branka. Tak i Bruslaři dokáží střelit branku ve vlastním oslabení. No, tohle může být velice, velice významný moment v dalším vývoji tohoto utkání. Ve vlastním oslabení necelých 13 vteřin před koncem střílí Jakub Orsava kontaktní branku na 3-4 z pohledu domácího celku. No a Litvínovští v tuto chvíli už pouze s jednobrankovým vedením